Je tu další bomba z filmu Auta od Disney Pixar. Super jízda ve vlastním stylu. Dej blesku McQueenovi novou tvář. Ze 14 dílů vytvoříš 5 různých nových super stylů. Noční vidění. World Grand Prix. Pirát silnic. Ostříží zrak a Piston Cup. Super jízda ve vlastním stylu. Blesk McQueen 5x jinak a pokaždé skvěle.